Čau, všetci. Miško a tak. A kde jsou titulky? Sorry, měli jsme začít jedničkou, ale jednička nejde nahrávat. Takže musíme začít dvojku. Nezbytně nutné. Kam zmizel ten Samuel, kterého jsem si vzala? Chci zpátky svého manžela. Co jsem to udělal? To jsem přece nechtěl. Ne! Výborně. Dobře, tenhle kokot nebude hlavní postava. Jakože čas první? Novým záznamem v deníku začne vlevo nahoře blikat příslušný symbol. Deník také můžeš otevřít tlačítkem jo. Dobře. Jak se to vládá? Šikovnej. Jako týpku. Funguj ty vole. Co to bylo? Pojistky vole, jasný. Jesus fucking Christ. To jsem nemyslel. Proč ty vždycky nejdřív jako, jen tak jako divně čumí, to já tak nechápu. Nechápu, nerozumím tomu, jak to funguje. A už vůbec nechápu, jak tam mám dát tu pojistku z té krabice. Co to zmizelo? Já. Rozbalili jsme krabici, máme pojistku, dobrý. Aha.
No dobrý, ne? Tak tím je to snad v pořádku, ne? Co? What? Krytku to asi snad nepotřebuje, ne? Nebo co? Typku, neměl bys něco říkat třeba, nebo tak? Co? Nechápu. Vem si ten kýbl. Nebo nerozumím tomu prostě. Jako týpku, ty vole. Nerozumím. Ty vole, mně přijde, že jako mluví, ale nějak to nefachá. Já předpokládám, že teď bych to uměl jako něco říct. Nechápu. Tak jako, ale cože? Aha. Ono to mělo vypnutý zvuky, proč ty vole? Tak ještě jednou. No prostě furt nic neříká, nic nedělá. Jako pojistku jsme vyměnili, ty vole. Tak tam jako musí být ta krytka, no a tu krytku jako jaksi nemám, že jo. Prostě ta krytka jako, jo, aha. What? Dobrý, tak máme světlo, to je skvělý. Kurva, vem si to. Tyhle to je nějaký úplně jebnutý. Neměl bys tomu jako něco říkat, kámo? Aha. Tak teď? Stará figurína na... No, konečně. Podle toho zápachu to vypadá, že jednou navlhla a teď už jen plesnivý. Alright. Provázek. Raději ne. Kdybych měl chuť vidět špatné fotky, mohl jsem se mrknout v obchodě. Dobře. Tak jdeme nahoru. Čeká mě tam skvělý pracovní den plný uznání a vnitřního uspokojení. A, skutku. No konečně, když přijde na nahození obyčejných pojistek, už tak chytrej nejsi, co vysokoškoláku? Jesus. Nejdřív postav tu ceduli před obchod, urychleně! Rámečky na fotky nejsou vystaveny nějak zvlášť s citem. Stejně se to vlastně ani nezaslouží. Ceduly? Dobře. A nějaká levná reklamní cedule na tom taky nic nezmění. Ale co už. Ty vole, kuckal. Na covid. Magmavil. Někdo zamotal hlavu.
Dal si to obráceně. Aha. Potřebovala bych nafotit nějaké portréty. Černobílé. Jsem tady správně. Ale jistě. Jste tu správně. Černobílé fotografie jsou moje specialita. Skvělé. Tak můžeme jít na to. Jinak já jsem Angelina. Jsem Darren. Pojďme domů. Vítejte ve Fullerově fotoateliéru. Co pro vás můžu udělat? Potřebovala bych nafotit pár portrétů. Výborně, můžeme i hned začít, ctěná dámo. Ale myslela jsem, že to vyřídí tady Darren. Tenhle poskok, ten by nevyřídil ani odnos odpadků. Taková krásná slečinka jako vy si zaslouží skutečného fotografa. Tady, vyzvedni poštu a přines dopis paní Bibové do restaurace na náměstí. Mám nějakou práci. All right. Do prdele. Čekaj, stáhnem. Tak. Můžem tady někam... Můžem tady, vole, oxidovat. Hydrant jako všechny ostatní, na nic zvláštního jsem nepřišel. OK. Co uděláme na dvorec? Ho? Stará, rozvrzená bouda s nářadím. Tady Fuller skladuje všemožné harampádí, pokud ho ovšem nepohodí nikam na dvůr. No, nic moc. Takže tam jako nic není v tom, jo? Zhruba asi 2 metry dlouhý kus tažného lana v bezvadném stavu. Tak jsem s ním. Lano se vždycky hodí. Si píš. Kdyby mi někdo tvrdil, že ten tlusťok doma skladuje jedovatý odpad, tak bych mu odpověděl, že je to možné. Blik. Úplně zrazivě výberík. Dno má děravé jako ementál. To řekl tak nasraně, ne? Tyhle, jsi nějaký ujetej na kyblíky. Masivní železná mříž je umístěna nad světlíkem, který vede do sklepa. Let. Kotec pro psa Fullerovy matky. Pes ale stejně pobíhá pořád v domě. Ještě jsem neviděl, že by ho dali do kotce. Ať tam vlezu předem nebo zadem, Fuller mě stejně oddělá, že zjistí, že jsem nesplnil jeho úkoly. Jo, tu poštu. Alright. Co vytěšnictví? Račte, račte, vše si prohlédněte, kupte. Ne, děkuji. Podívejme, mladý muž. Nejste voják? Nějak posmutnělý. Vysloužilec? Pane, ne pane. Tak ty si ze mě chceš dělat blázny? Něco si tu kup a pak zase zmiz. Nemyslím si, že bych měl nějaký peníze nebo něco. Skříň plná rozmanitých věcí, knihy, gramofon, krabice, přístroje na měření. Nějaké přání? Chtěl bych se tu nejdříve porozhlédnout. V regálu stojí 3 lahve. Typuju to na alkohol. Bourbon. Alright. Řekl bych, že to jsou Eddieho vyznamenání z doby, kdy byl v armádě. Tak to si uhádl, chlapče. Asi jí neukradnem. Štípačky. Mohl bych s tím přestříhat nějaké dráty? Tak si jdem. Rád bych si koupil ty štípačky. $2. To nebudeš vůbec smlouvat?
Asi máš dost peněz, co? V balíku? Nikdy v životě nepracovala, nemá páru, jakou má takovej jeden dolar cenu, co? What? $2 jsou $2. Ve své době to možná byla návštěva kina spojená s večeří pro dvě osoby. Pro mě je to půlka hamburgeru. Buď rád, že si vůbec můžeš takovej burger koupit. Našich domácích chovatelů dobytka pořád ubývá. Všechny ty dovážený svinstva ze zemí třetího světa tady ty ceny úplně ruinujou. A chudáci kovbojové už za chvíli nebudou ani moc hnát stáda, prérii a pak si u táboráku zpívat romantické písně, co? Srandu bych si mohl dělat taky. Jestli to chceš, chlapče, máme štípačky. Možná to Eddie někde vyhrabal za druhé. Takže asi mám šetej to se s nějakýma prachama nebo něco. Zřejmě. Tohle vypadá jako pancéřové pěsti. Doufám, že to jsou jen repliky. To teda nejsou. To jsou raketomety. Výborně, týpek, který má prostě raketomet. Možná byste mohli vyhodit. Tak ale plné zbytečného harampádí. Přestaň reptat nebo vysmahni. Klid. Odtud to vypadá na diaprojektor. Správně. Ten zřejmě nepotřebujem. A jo. Nic, nemá smysl se s ním asi bavit, tyhle s dítkem. Máme štípunk, je to v pořádku. Ne, já jsem měl jít na poštu přeci. A tak mu říkám, Jasone, nutně potřebuju nové auto. A co bylo pak? No co ti mám povídat, stojí venku. Vážně? No jasně, překrásný kabriolet. No to mi pak musíš ukázat. Určitě, to se spolehne. Jesus. Křeslo vypadá docela pohodlně. Ale neznám nikoho, kdo by tady ve společnosti Rouzí toužil vysedat. A co udělal? Seru na nás, pipiny, ty vole, musíme... Je to seru. Aha, to je ta gitára, ok. Říkali, že mám jít na poštu, ne? Tam vzadu končí přístav a začíná pobřeží. Osamělé domy se táhnou několik minut. Často jsou to penziony nebo hotýlky s výhledem na moře. Alright. No jo, ale... Aha. Tudy se jde na náměstí. Alright. Policejní stanice. Rádo by cool rachotil. Nejspíš mus nějakého turisty. To bych valil úplně furt. Ne, do restaurace máme tu poštu odníst, až ji vyzvedneme. Takže kde máte poštu? Vítr Hlíni. Špitál. Ty vady, tu není pošta, ale nikde. Nemá. Přece teď nebudu chodit domů, když mám... Na práci jiné věci. Jeopardyach Biderford, nebo někdo takový. Pravděpodobně. Ne. Ty vole, tak tady se vyznat, to bude opět. Jako, kde máte tu poštu, vole, vy srandisti? Tady vlastně není pošta, tak je pošta jako na radnici, nebo jak? To je vstup na policejní stanici. V přítomnosti orgánů státní moci se cítí tak nějak nesmí. Jo a... Co bych tam jako dělal? S policajty si netýkám. Dobře. No jo, ale...
Ty vole. Jak se tam teda dostat? Okej. Okay. Dá se jít nějak dolů? Nebo prostě... What? Místní nemocnice. Dělám všechno pro to, abych tam nemusel. Ani na návštěvní hodiny. Zatím se mi to daří. Ty vole, tak to je pak těžký, vole, když se ti taky jako nikam nechce. Týpku. No nic, tak asi zajdem za to babou, ale teď ty vole... Já myslím, že říkala, že máme jít vyzvednout poštu. A to pak odjít bábě, ale tak asi ne. Koupíme žvejku? Takový starý automat na žvíkačky jsem neviděl už roky. A já taky ne. To asi patří k restauraci. Vypadá to, že sází na retro. Cool. Ne, opravdu ne. Fakt ne. Dobře. Ano, tady ulicí dolů. Děkuji. Nějaký píčus. No tohle. No tedy toto? Jestli se nemýlím, tak tohle je paní Bibová. Restaurant. Chápu, ale... Nechtěl bys jí tedy dát tu poštu? No, prosím vás. Chceš něco přinést? Ne, vlastně já něco přinesl. Aha, tak jo, no. Je to od Fullera, z fotostudia. Pst, tiše, pojď sem. Šišmarja. Vím dobře, o co tu jde. Ten starý špinavec nedá nikdy pokoj, že? To jsem si mohla myslet. Gaunerů se člověk jen tak nezbaví. Věřit mu, že? Řekněte mu to raději sama. Ať už je to... Claire, co tam děláš? Proč necháváš naše hosty čekat? To je jen týp, byl tam asi však. A řekni svému šéfovi, ať táhne ke všem čertu. On asi posílal nějaký prasárny, řekl bych. Co to k čertu bylo? Nevypadá to, že by byla velká Fullerova faninka, to je jasné. A očividně nechtěla, aby ten chlápek v kuchyni viděl, že jí něco nesou. Chlápek v bílém plášti. Odhaduji ho tak na 40. To by mohl být doktor. Dobrý odhad. Nic, tak jdem do prdele. Nějak. What? Chlápek v bílém plášti. Ale. Ahoj chlapče, jsi Darren Michaels, že ano? Ano, vy jste? Oh, ano, omlouvám se. Jmenuji se Newhouse. Jsem doktor ve zdravotním středisku. Ve zdravotním středisku? Myslíte nemocnici? No ano, my tady tomu říkáme Bidefordské zdravotní středisko. Nejsme jen nemocnice, nabízíme u nás taky kurzy jógy, kurzy vaření a... A co potřebujete? No, znám tvou matku, Darene, a dnes ráno jsem tady s ní měl domluvenou schůzku. Tvoje matka namalovala pár obrazů pro naše zdravotní středisko. Měli jsme jej jít spolu pověsit. Ano. A? No a ona nepřišla. Jindy bývá vždycky přesná, že ano. Ještě nikdy se nestalo, že by přišla pozdě. Nemám zrovna moc času, zavolám vám, dobrá? Ne, tak budu zase v obchodě, doktore. Možná na tu schůzku jen zapomněla. Jak myslíš, ale vlastně... Už musím. Později matce zavolám a řeknu jí, že na ní čekáte ve zdravotním středisku. Naschle. Ahoj. Tak, nešlo by se portnout přes tu pohlednici. Co ty vole? Nemůžu jít dovnitř, dokud nesplním úkoly, co mi Fuller dal. Počkej, zase by mě před anželí moc strapnil a to bych si raději odpustil. Jen aby si sám hrál na hrdinu, tak mě musel před Angelinou schodit. Stejně to ale vypadalo, že rychle prohlédla, co je zač. Skvělý, ale... Nějaký úkoly tu nemáme. Úkoly, aha.
nic, že? Zavolat mámě? Jak mám jako zavolat mámě, ty vole, odkud asi? Na poště v přístavu? Tady ale jako není žádná pošta, ale... Tam je nějaký hotel. Tam vzadu končí přístav a začíná pobřeží. Ale proč to nemůžeme? Samělé domy se táhnou několik mil. Děvče? Mladá žena. Vypadá smutný. Jste v pořádku? Ne, není mi zrovna do smíchu. Jo, mě taky ne, potřebuji poštu. Tady umřela Kerry, moje nejlepší kamarádka. Jo, aha, ta pošta je fakt těch suvenýrek. No to mě pose. To je mi velice líto. Co se stalo? Ty nejsi zdejší, že? Ne, jsem z Bostonu. Mám zrovna prázdniny, jsem tu u své matky. No jo, Kerry se zabila sama. Nikdo neví proč. Všichni měli rádi, byla chytrá a milá. Mám dojem, že u starého Fullera je ještě ve výloze její fotka. Taková mladá holka s tmavými vlasy a zelenýma očima. Uh-huh. Ano, tu fotku znám. Byla to skutečně krásná žena. Měla tolik plánů. Chtěla dostudovat a pak se svým mužem Jasonem založit v Biddefordu školku. Vůbec tomu nerozumím. Ze dne na den se prostě úplně změnila. Úplně se stáhla do sebe. Často byla v depresi, smutná a odevzdaná. Nikoho k sobě nepouštěla. Nechtěla vidět už ani Jasona. Ten ji miloval ze všeho nejvíc. Pak se prostě jen tak vrhla do moře. Mm-hmm. A nikdo neví proč? Nikdo. S Jasonem to pěkně zamávalo. Že by to jen tak vykládáš, děvče, ty vole, já jsem tady úplně random píču. Tak si po pár měsících vzal tuhle tupou drhnu s kabrioletem. Určitě jen proto, že si připadal šíleně osamělý. S láskou nic nenaděláš. To se musel cítit hodně osamělé. Chci teď být sama. Samozřejmě, promiň. To si pít, přece nemůžu. Takže tvoje kámoška se utokla v té vodě a ty tam chodíš do té vody čumě? Musím přijít na to, jak se té nánes... Určitě ale nevypadá tak dobře jako můj nový kabriolet. No to asi těžko. A propo, neuděláme si malou výjížďku? Promiňte? Máš něco s ušima? Ne, jen jsem chtěl... Jeden balíček. Asi máš něco s ušima. Nevidíš, že si právě povídáme? Vidím vás jasně a zřetelně, bohužel. Ale musím pro Fullera z fotostudii. U mě v obchodě se nepředbíhá. Postav se do fronty a čekej, dokud to nevyřídíme. Ti dnešní mladí lidi. Jo, to je pořád. Věčně něco. Žádná výchova. Tím to je. Co jsi to říkala o tom autě? Kabriolet. Pěkně v červené barvě a všechno přesně tak, jak jsem si vždycky přál. Bych ti to obtáhl ještě. Zasloužíš si ho. Ale jdi, pak si spolu někam vyjedeme. A kde ho teď máš? Stojí hned venku. Oho, tak to bychom se mohli během oběda trochu projet. Je to ale trošku daleko. Ale co? No a jak to bylo s Pítem? Tohle auto patří té brně z obchodu. Že by se toho dalo využít? To si píš. Má bych to odbrzdil. Hej, dobře. Asi to kvůli tomu kecání ani neslyšel. A tak mu říkám, Bože, že ty vole. Nutně potřebujeme. Blablabla, nemají nic jiného na práci. A co bylo tak? OK, dobrý dotaz. Stojí venku. Vážně? Tak co bysme týkáře provedli? Štípat tam nic nejde. Lana tam taky přivázet nejde. Uštípnout kuzlana taky nejde.
Taj. No a v tomhle počasí. Je to něco ukrást? Neuvěřitelné. Nové auto. Co udělal? Prostě jen tak dál sedět. Však si taky nic jiného nezasloužil. No, to jsem ti ještě nedopověděla celé. No, to já bych rád, kámo. Pokračování. Jasně, tak poslouchej. Hrnečky na kávu, malé majáčky, plaketky. To jsou mi píčovi. To si pít přece nemůžeš vůbec dovolit. Porcelánový humry. Vždyť to říkám, sama ho viděla. Co víc si jen turistovo srdce. Určitě ale nevypadá tak dobře jako můj nový kabriolet. To je pane bože. To asi těžko. Tvůj nový kabriolet. Neuděláme si malo. Tak, holka šla do prdele. Já bych tomu kabrioletu jako provedl něco, ale co? Tohle auto patří Tedr Gisolko. Myslím, že tohle je Fullerovo auto. Nepatřím k lidem za předpoklad. Ještě bych tomu třeba přivázal to lano? Pak by na Fullerově autě viselo tažné lano. A co dál? Co dál? Pak bych to přivázal za tu její káru a odtáhli bychom to do prdele. Nějak. Prostě za tohle to tady přivázat nejde, jo. Fakt jako ne, jo. Kovová trubka? Ale. To vidíme nějaký vandalismus. Kovová trubka asi upadla ze zábradlí. Dobrý, máme trubku. Tak jako máme trubku, tak bych jí vysklil v okno třeba tou trubkou, ne? Co? Ta kraxna je hnusná i tak. Najď se ještě na mám. To nejde, vole. Co bychom s tím provedli? Sice toho chlapka nenávidím, ale jeho auto za to nemůže. Alright. Co takhle, kdybychom... Ne? Tak ne. No jo, ale... Nevím přesně, jak starý Fuller je, ale vypadá to, že by mohl mít stejný rok výroby jako tady to auto. Alright. Tady teda není něco, co by se dalo sebrat. Prázdná miska na vodu. Třeba se mi ještě bude hovat. No skvělý. Co dělá s miskou, ty vole? A s dělavým kýblem? Aha. Držadlo se utrhlo. Bylík to nechám stát, ten je mi k ničemu. Kámo, co jako vykraftíme tady z těch věcí? Jsem ztracený, ty vole. Sušák na prádlo, pojď. Zrovna včera věšel Fuller prádlo. Svoje a jeho matky. Celkem dost mě překvapilo, že takovej chvástal jako on pere svojí vlastní matce prádlo. A především není to normální. Tomu chlapovi je přes 40 a nechává se komandovat svojí vlastní matkou. Není se čemu divit, že je tak trochu na hlavu. Já i feel ya, bro. Tak. No dobře, ale... Jo, takže se sušákem nic nenadělám, s tím taky ne. Okno je otevřené. Asi proto, aby dovnitř šel čerstvý vzduch. A nebo už třeba vůbec nejde zavřít výrobí. Dobře, nic s tím nenaděláme, jo. Okno je zamřížované.
Železné tyče jsou docela silné a zapuštěné do zdi. Ty vole, co bys provedli tomu autu pojebanýmu? Přes okno vidím jen do Fullerovy kanceláře. Focení bohužel nemohu pozorovat. Ty vole, to vidím tak, že ty vole asi budou se kouknout do návodu, ale za chvilku přece tady nemůžeme vole hodinu tápat jenom tady nad tím. Tomu vidím, tu taky nic pro víc nejde. K čemu je? Držadlo vypadá oproti tomu zrezilělému mobilníku ještě celku použitelně. To je skvělý, ale já přece... Jako co je mi to platný? Jako miska na vodu. A co pak? Otravit psa Fullerovy matky? Ty jsi takový debil, to bych neudělal. No, že k tomu autu to prostě přivázat nejde. Ty vole, asi kouknu do návodu, vole, a určitě to bude nějaký výprc. Naprostý a totální výprc. Počkej, tak jsme ještě nebyli dlouho. Tady. Tady je ještě taky vozítko, no, ale co je mi platný. Dobrý. Chlápek v uniformě. Vypadá jako hlídač. Tahle práce by se mi asi moc nelíbila. Jo. Taky jsem měl zavolat tým nějak a to mám udělat asi já, když tady není telefon, ty vole. A jakože není. Co by to bylo za podnik z 50. let bez jukeboxu? Až na to, že mi muzika typu život je skvělej a my máme všichni báječnou náladu, nic moc neříká. Tady vlastně nic není. A pokud se chci s Angelinou potkat v obchodě, nemám fakt čas na pokec. Já ti rozumím, kámo, ale pochop, že to bys měl dřív popelnice. Fakt okouzlující práce, studovat odpadky, které mi vůbec nezajímají. Tak a mohlo tam být něco užitečného, víš to? Bohužel většinu roku se tu s otevřeným autem nedá nic moc podnikat. Kdyby Bideford neležel u moře, v zimě by tu bez sněžných řetězů nedali ani rád. OK. A pořád to teda... Já bych tomu něco provedl, tomu autu, no. Nevím co. Nevím co. Tady jsme ještě asi ani nebyli, ty vole, to vůbec nevím, co je za domeček. Tady taky ne, tam to nešlo. No tady jsme pěkně v prdeli, ty vole. To jsme jako hluboko v prdeli. Dammit. Ty vole, tam prostě píšou. Jsem to udělal správně, ale tak... Hrza nevylezla. Tohle auto patří té brvně z obchodu. Asi musím jít prostě hned dovnitř. Jejda, můj kabriolet. Aha. Jsem musel odevřít ty dveře, aby to slyšela blbka. Žeby? Už jsem na řadě? To šlo rychle. Co chceš? Mám pro Fullera z fotostudia něco vyzvednout. Lístek máš? Tak tady. Máš ještě další lístek? Mám tady pro starého Fullera ještě jeden balíček. Bohužel nemám. Můžu si to odnést i tak? U známých občas přimouřím oko. Takže mi to nedáte? No to určitě ne. Aha. Dobře zalepený balíček. Není příliš těžký. Slyším lehké cinkání. OK. Dobrý. To by šlo. Ježiš. Špinavý prasák. To není pravda. Se očeká. Co se děje?
Tvůj milej šéf, to se tak chová ke všem svým zákazníkům? Ne, jen věná. To není vtipné. Ne, to opravdu není, co na to říct. Fuller je prostě parka. Mě už tady určitě neuvidí. Darene, přinesl bys mi ty fotky, prosím, do hotelu? Že jo. Určitě, Millera. Děkuji, Darene. Jsi milý. Bydlím v hotelu Wild Coast, pokoj číslo 5. Žádný problém, dneska odpoledne je máš hodinu. No to jo. Díky, jsi můj hrdina. Takže později na viděnou. Číňa. Ty dialogy jsou drobně, drobně otřes. Počkej. To je ten chlap z restaurace, že by Angelinu sledoval. Hej, pozor, ani nevykoukáš ten krásný zadek. Je jedno, co ti ta děvka navykládala. Jsou to všechno jenom lži a výmysly. To určitě. Jdeme! Máš ten balíček? Jasně. Tak dělej, jsem s ním. Jak probíhalo fotografování? A drž hubu. Jen jsem myslel, že ta mladá dáma... Ta malá koketa je pryč, OK? A žádná pusinka na rozloučenou pro chudáčka Darena. A teď hybaj do práce. Z polic by se mohl snést prach a okapne tě s ní. A ještě musíš jít na procházku s mačinými psy. Jdi ještě jednou na poštu a zeptej se, jestli už došel nový fotografický papír. Pošťák ještě nepřinesl žádný lístek k vyzvednutí. Jesus. A ještě bys mohl zamést podlahu. Tady nikdo nemá dobrou náladu. Že by uražené ego? Bravo, Angelino. No dobře, než ale s tím vším začnu, tak alespoň krátce zavolám matce a připomenu jí, že chtěla donést obrázky do nemocnice. A nějak se musí dostat k filmu a udělat Angelině ty fotky, aniž by mě u toho Fuller načapal. No tak to je skvělý. Nicméně, jako můžeš mi říct, kde jako vezmeme telefon? Kámo? Jako kámo? Kámo, jako není, tady není telefon. Tady není telefon. Tady vlastně není telefon. Nebo jo? Fullerův foťák. Snad je film s fotkami Angeliny ještě uvnitř. Tak to nemám ani páru, jak ten film vytáhnu z foťáku, aniž by mě u toho Fuller nenačapal. Asi to nechám na později. Výborně. Jenom kopa předraženého zboží. Ale vůbec se tomu nedivíme, vždyť Fuller vede jediný fotografický krámek v okolí. No, takže toho dost využívá. A vyjde telefon. Zvolím dach, fakách a jdem na to. Vypadá to, že zrovna telefonuje. To si dělá prdel. Jak jsi mohl dovolit použít můj telefon v pracovní době? To ti všechno strhnu z tvých... Jo, dobře. Chtěl jsem jen zavolat mámě, ale bylo obsazeno. Jeden telefonát by vás snad nezabil. No jo, ženský. Celé dny jenom telefonují, co? Předtím zase volala mě. Zrovna, když jsem fotil tu malou kočku. Mlela nějaké žvásty o Adrianovi a zámku. Zavěsil jsem. Mám lepší věci na práci, než poslouchat drmolení staré báby. Moje matka sem telefonovala a povídala něco takového? Už to asi nemá v hlavě v pořádku, stará dáma, že jo? Kam chceš jít, no? Ještě nemáš přestávku. Mami? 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 What? Aha. Mami, slyšíš mě? Mami! Nic, ale stále ještě dýchá. Tak volej, ne? Jasně, sanitku. Říď. Retardínku. Halo, je to tísňové volání? Ano,
Jmenuji se Darren Michaels. Právě jsem našel svou matku. Je v bezvědomí. Zavez ji do nemocnice, ale opatrně. Hned pojedu svým autem za vámi. Jak je na tom? Těžko říct, Darrene. Asi musela nějak nešťastně zakopnout, má těžké poranění hlavy. Jak je to vážné, budu moci s určitostí říct až v nemocnici. Ale jak mohla zrovna tak nešťastně spadnout, že? Na to teď není čas. Bere tvoje matka nějaké léky? Nevím. Vždycky měla spoustu tabletek proti bolesti na ty její záda, ale nemám tušení. Najdi prosím všechno, co vypadá jako léky a přines to do nemocnice. Je na něco alergická? Nic, o čem bych věděl. To nám bohužel nestačí. Znáš telefonní číslo jejího lékaře? Mohl bys sehnat její zdravotní dokumentaci? Určitě. Prohledám to. Uvidíme se v nemocnici. Skvěle. A taky budeme potřebovat kartičku pojištěnce. Ježíši Kriste. Dobře. Pospěšte si, prosím. Pane Bože, léky, chorobopis a kartičku zdravotní pojišťovny. Raději si pospíším. No tak to si děláte prdel. Okej, nikde nic. Vypadá to, že si máma četla a pila čaj, ještě než spadla. To je mámin dávkovač léků. Každá pilulka tam má svou přihrádku. Vždycky si z toho dělala srandu, že musí na ty svoje záda polikat víc prášku, než celý domov důchodců dohromady. Ale nikdy ty prášky nebrala podle toho, jak je předepsala lékař. Vždycky se jí zdálo, že si některé zapomněla vzít. A taky jednoho dne náš starý rodinný lékař věnoval tuhle věcičku. Vždycky jsem považoval za blbost, aby si člověk nevzal svoje léky a místo toho se trápil bolestí. Berem fety babky. Vypadá to, že tohle bude většina máminých léků. Možná jsou ale ještě někde nějaké další. Zkusím je najít. Alright. Mámina kabelka. Snad tam najdu její doklady. A heleme se. Kartička pojištěnce. No vidíš to. A co prachy nějaký? Už tam nic zajímavého není. A peníze si vydělám sám. No jak říkáš. No jo, z kohoutku teče voda. Koho by to napadlo? Tak si naberem vodu do misky. No, naberem. Alright. V krenici jsou uloženy máminy hrnce, pár pánviček a nějaké další věci. Jo, a třeba to má prášky schovaný, nebo něco. Nějaké hrnce, jedna hluboká miska, talíře, podnos. Tu misku si vezmu sebou. Proč prostě chodíš po světě a sbíráš misky, kámo? Chápu, gameplay prostě, ale... Skvělý, takže už máme milion věcí. Opravdu zasloužila. Doma jsme měli ještě obyčejná kamna na břehu, snad ještě z pravěku. A ona vždycky říkala, že jí to připomíná dobu, kdy pracovala jako kuchařka v Anglii. Šálek je ještě spolu na první. Proč vlastně vstala a chtěla někam jít? Možná proto, že zvonil telefon? Že by se dozvěděla nějakou špatnou zprávu a upadla do bezvědomí? To se mi nezdá. Ale je to možný, ne? Faktem je, že jsem sice nikdy moc nevařil, ale přijde mi nesmyslné zapínat sporák, když se na něm nemá co uvařit. Tak si uvaříme vodu. Dáme si kavčo? Jo. Nevím, k čemu to bude, ale... Předpokládám, že...
předpokládám, že spousta horký vody se může hodit. Voda začne vařit a z konvice bude stoupat pára. Ale vzhledem k tomu, že milovník čaje nejsem, tak mi vroucí voda nijak nepomůže. Ale dalo by se to třeba použít na... Třeba na rozlepení nějaký obálky, víš, nebo něčeho takovýho. Ale to je pěkný kousek, téměř klasika. A na mámin vkus vypadá dost draze. Daleko hled se dá upevnit na stativ. Nahoře na něm je upevněný kompas, který ukazuje směr pohledu. To je pěkný kousek. Dobrý. Takže zatím nevíme, co s ním, ale ještě k něčemu bude. Ve vitrině jsou vystaveny naše fotky. Já s mámou. Tátova fotka tady ale není ani jedna. Máma jich vlastně ani moc nemá. Přijde mi, že by pro ní vzpomínka na jeho smrt byla stále dost bolestivá. Jako kluk jsem vždycky chtěl vědět, kdo byl můj otec. Máma mi o něm vyprávěla, pak mi ukázala i pár jeho fotek. To bylo ale poprvé a naposled, co jsem ho viděl na fotce. Moje máma je velkým fanouškem hudby. To máme společné, ale to je vše. Protože co se stylu hudby týče, tak tam už se náš vkus poněkud rozchází. Klasika se hold s Nirvánou nebo Pearl Jam moc nesnáší. Moje máma je velkým fanouškem. Dříve jsme se s mámou hodně hádávali, protože jsem vždycky strašně dlouho vysedával před televizí. Jako dítě jsem mohl prostě před bednou sedět i několik hodin. Teď už by mě k tomu nedotáhli ani Hellerem. Můžu být rád, že mi ten krám úplně nevymazal mozek z hlavy. Skutku. Alright. Myslím, že nábytek pochází ještě z doby, kdy byla v Anglii. Je celkem staromodní, ale některé kousky jsou i docela stylové. Kapesníky, pouzdro na brýle, časopis o umění, nějaké bonbony. Nic, co bych mohl potřebovat. Leď. Anglie, to je máme adresář. Tady bych mohl najít telefon na jejího doktora. Skutku. Tak se na to podívejme. Nedá se otevřít. Přední a zadní stranu spojuje kožený řemínek, na kterém je malý zámek. Potřebuje klíč. Já si prdel, má zamčený deníček. Nemyslím si, že bych v té komodě ještě objevil něco zajímavého. Lampa na nočním stolku s papírovým stínítkem a keramickým podstavcem. Vše v béžové barvě. Víc už tady není. Starý sekretář mojí mámy. Tady si schovává dopisy, finanční doklady a takové ty věci. V tom se raději hrabat nebudu. Ale budeš. Starý sekretář mojí. Tak ne, no. Lampa je pěkná, ale bohužel nefunguje. Možná, že je žárovka prasklá. Takže tady jako nic už dežíno nebylo? Máma miluje detektivní a strašidelné příběhy. Z větší části staré věci, jako od Edgara Allana Poe a tak. Možná, že to má co dočinění s dobou, kdy byla v Anglii. Často mi vyprávěla o tom, že pracovala v jednom zámku, který vypadá naprosto přesně, jako by z jedné takové knihy vypadl. Aha. Už za sebou máme pár dní teplého a slunečného počasí. Zítra se prý má zhoršit. Na parapetu je nějaká květina. Nemám ani. Pod květináčem něco leží. Klíček. To víš. Je to malý mosazní klíček. Tak, a adresář je odemčený. Tak hej. Kouknu se, jak se ten doktor vlastně jmenuje.
Doktor Wakefield. Tak se jmenoval. A tady je jeho číslo. Jen doufám, že ještě bude mít staré zdravotní záznamy mojí matky. Tak, to bychom měli. Co to ještě chtěli? Chorobu? Máme na koupelna, jako všecko kolem. Nic zajímavého. Nikdy jsme nebyli chudí, ale... Dobře, takže to je všechno. Jo, aha. To byl nějaký prášky ještě nějaký. A hele, další léky. Krabičky, plaštičky, tubičky. Všechno si to vezmu sebou. Aha. Jo, zdá se mi, že už jsem našel všechny léky. Šikovný. Dneska ráno jsem se tady ještě sprchoval. Máma udělala naprosto grandiozní snídani. Abych jí udělal radost, tak jsem si trochu vzal, ale normálně na univerzitě ráno moc nejím. Šikovný. Dneska ráno jsem se tady, abych jí udělal. Aha, takže se tím s tím nic dělat nejde, ale něco s tím jednoho dne udělat bude. Zubní pasta, krém na obličej, nic. Fajn. Maják. Starý maják. Pod ním je nápis Willow Creek. Možná, že je to právě tohle místo, kde máma žila. Do USA se přestěhovala teprve kolem 30. Až po té nehodě. Alright. Tak to bude asi všechno. Zavolal bych tomu doktorovi. Jestli to půjde. Doufejme, že to číslo je ještě platné. Doktor Wakefield, 555. Ordinace doktora Wakefielda? Jmenuji se Darren Michaels. Potřeboval bych mluvit s doktorem, prosím. Je to naléhavé. Mají moment. U telefonu doktor Wakefield. Dobrý den, pane doktore. Tady je Darren Michaels. Darrene, stalo se něco tvé matce? Mandy říkala. Ano, je v nemocnici. Spadla a poranila si hlavu. Je v bezvědomí. Můj bože. V nemocnici potřebují její zdravotní dokumentaci. Máte ji ještě? Ano, ano. Měl bych to tu ještě někde mít. Mohl byste ty podklady do nemocnice poslat faxem? Ano, určitě. Doufám, že se jí nic nestalo se zády. A co ten korzet na páteř? Ten by jí měl přece pomoct, ne? No, je to trochu komplikovanější. Korset jí podpírá páteř, když stojí nebo sedí. Ale od té autonehody v Anglii má záda v tak špatném stavu, že by pro ní další zranění mohlo mít vážné následky. Myslím, že už nic víc raději nechci slyšet. Půjdu hned do nemocnice a zjistím, jak na tom je. Ano, to udělej. Nechám ty podklady poslat do Biddefordu. Doufám, že tvoji matce bude brzo lépe. Taky doufám. Pozdravuji ode mě, až se probere. Určitě. Zatím se mějte, doktore. Tak to bychom měli. Doktor Wakefield se o mou matku velmi dobře staral. Ty její záda. Když se nemohla ani stát, ani ležet nebo sedět. Jakýkoliv pohyb jí strašně bolel. Tomu ještě ty popáleniny a do toho ještě tohle. Necháme tady tu konvici. Ne. Beru. Ještě. Dobrý den. Chtěl bych navštívit svou matku, Rebeku Michaelsovou. Ještě okamžik. Vaši matku právě vyšetřují. Máte s sebou ty léky? Ano, tady jsou. A tady je kartička pojištěnce. I kdy ji budu? A, děkuji. Informuji doktora. Prosím, posaďte se tady na chvíli. Až vás budeme moci pustit k matce, dáme vám vědět. Aha. Co? Ale
Jesus. Z toho vím, jak vždycky prask čura. Jak to kurva bude trvat? Promiňte, pane Michaelsi? Ano? Bohužel máme problém s pojištěním vaší matky. Vypadá to, že poslední částka nebyla uhrazena. O tom nic nevím. A je mi to vcelku jedno. Samozřejmě je to velmi nemilé, ale pojišťovna... Mě ale vůbec nezajímá, co máte za problémy s pojistkou. Co je s mojí matkou? Jak dlouho to bude ještě trvat? Určitě k ní budete moci za chvíli, ale dokud se celá záležitost s pojistkou nevysvětlí, máme problém. Musíte... Dobře, doktore. Můžete za svou matkou. Je to pokoj vzadu na konci. Fuck. Pane Michaelsi? Nemůžu za to, že vaše matka nezaplatila nebo že banka nepřevedla peníze. Nemůžu ani za to, že pojišťovna nechce uhradit náklady spojené s léčbou. Tady, vezměte si tu kartičku a pokuste se to vyřešit. Pojišťovna by snad náklady uhradila i tak, ale mohla by na váš dům uvalit exekuci. Wow. Děkuji. Klasický voser. A jak se jí daří? Obávám se, že moc dobře ne. Poranění hlavy jsou vážná, musela na ten stůl spadnout celou váhou. Bude ještě někdy? Člověk by nikdy neměl ztrácet naději, ale tvoje matka leží v komatu, Darene. Je mi to líto, ale nestává se často, že by se někdo z tohoto stavu probral. Fakt, já myslím, že to je možná, minimálně v každém druhém seriálu. Pak by se jí do mozku nedostalo tolik krve. Říkáte, že kdybych k ní šel hned po našem rozhovoru, tak by tady teď takhle neležela? Ale no tak chlapče, to si přece nemohl tušit. No jistě. A jak bych to mohl? Fuller? Prosím. Fuller. Volala do obchodu s fotografiemi. Chtěla se mnou mluvit a Fuller jí prostě zavěsil. Ale ne, to s tím přece nesouvisí. Upadala do bezvědomí a chtěla si zavolat pomoc. Ale Fuller... Darene, seber se. Byla to nehoda. Není to ničí vina. Měl by si na chvíli odpočinout a dát se dohromady. Takže mám jen tak sedět na posteli a čumět do blba a čekat, že zas bude všechno dobrý? To přece nejde. Darene, nevyčítej si to! To nechte na mě. Díky za pomoc, doktore. My se o tvou matku budeme starat 24 hodin denně. Můžeš tady v klidu zůstat. Později se tady ještě staví. Tady určitě nezůstanu, je spousta věcí, které musím zařídit. Za to mi to tlusté prase zaplatí. Alright. No, tak tady bych to asi zatím utnul. A příště budem donutit tlusté prase zaplatit.